Můj děda jezdil na velbloudu, můj otec jezdil na velbloudu, já jezdím v Mercedesu, můj syn jezdí v Land Roveru a jeho syn bude jezdit také v Land Roveru. Ale jeho syn bude jezdit na velbloudu. Šejk Rašín byl Said al-Maktum, je 8. emírem Dubaje. Historie moderní Dubaje začíná v roce 1833. Tehdy Maktum ibn Buty přivedl své muže, konkrétně 800 členů své rodiny, z kmene Bani Yas na ostrov Sindaga, kde v ústí mořského ramene Kordubaj založil osadu a vyhlásil nezávislost na Abu Dhabi. Dubaj se poté stala rybářskou osadou. Dnes je však tato rybářská vesnice rozlohou i počtem obyvatel největším městem Spojených arabských emirátů, kde žije více než 3 miliony lidí, tedy většina 75% ze 4milionového emirátu. Po objevení ropných polí v roce 1966 začaly do regionu proudit zahraniční investice a příjmy z obchodu s ropou pomohly výrazně zlepšit životní úroveň místních obyvatel. To také vedlo k přílivu zahraničních dělníků, především z Indie a Pákistánu. Za svůj obrovský rozkvět vděčí Dubaj šáhovi Rašídovi bin Saidovi al-Maktumovi, který z města s roztroušenými osadami vytvořil moderní přístav a centrum obchodu. Za jeho vlády byl zaveden bezcelní obchod, což jen posílilo postavení Dubaje jako předního přístavu na Blízkém východě. 2. prosince 1971 šest emirátů oznámilo vytvoření federace s názvem Spojené arabské emiráty. 7. emirát Ras Al Khaimah se ke svazu připojil o rok později. Nabytí nezávislosti se snoubilo s prudkým nárůstem cen ropy a ropných produktů v důsledku tvrdé energetické politiky Saúdské Arábie. Díky příjmům z ropy a šikovným investicím do rozvoje průmyslu, zemědělství a vzniku volných ekonomických zón dokázaly emiráty v nejkratší možné době dosáhnout hospodářské prosperity a podle údajů za rok 2022 činilo HDP země 502 miliard dolarů. Budete se divit, ale ze 7 emirátů má Dubaj pouze 5% ropných zásob. Šejkovi ekonomičtí poradci si uvědomují, že zásoby ropy v emirátu jsou velké, ale poptávka po nich může být v budoucnu omezená a proto vypracovali plán rozvoje investiční atraktivity Dubaje. V současné době je dubajská ekonomika závislá na těžbě ropy pouze ze 7%. Bezcelní obchod, volné ekonomické zóny, žádná daň z příjmu, 100% vlastnictví pro cizince a dobře fungující byrokracie dělají z Dubaje atraktivní mezinárodní finanční centrum, které přitahuje investory z celého světa. Emirates, přední dubajská letecká společnost, byla založena v roce 1985. Nyní přepraví více než 50 milionů cestujících ročně a její posádku tvoří zástupci více než 150 zemí. A o něco dříve, v roce 1979, byl v Dubaji otevřen první mrakodrap na světě. Dubai World Trade Center. Tato 38-patrová budova je dodnes ikonickou stavbou Dubaje, i když mrakodrapů je zde mnohem více. Právě v Dubaji stojí nejvyšší mrakodrap světa Burj Khalifa, který měří 828 metrů a má 163 pater. Dubaj se také přezdívá světové hlavní město jeřábů, a to vše proto, že se v tomto emirátu nachází největší koncentrace stavebních jeřábů na světě. Teď si uvědomíte, jakým objemem staveb se pyšní. Dubaj skutečně vyrostla doslova před očima. Současně bylo působivé i tempo rozvoje. Třeba nejvyšší mrakodrap na světě se během výstavby každý týden rozrostl o 2 patra. Po celou tu dobu Dubaj nestojí na místě. Pracuje se nepřetržitě. Ještě před něco málo než 40 lety by se toto místo dalo jen stěží nazvat městem. Mimochodem, mezi pracovníky služeb nejsou žádní zástupci místního obyvatelstva. Rodilí obyvatelé Dubaje mají vysokou životní úroveň a téměř všichni jsou majiteli firem nebo vysoce postavenými manažery. Každý místní muž, který se oženil s místní ženou, dostává od státu částku odpovídající 20 tisícům dolarů a malý dům s několika ložnicemi. Tímto způsobem stát motivuje místní obyvatele, aby uzavírali sňatky se svými krajany.
Muži mají právo na 4 manželky, ale každé z nich musí muž zajistit samostatný dům a důstojný život. Je zvykem, že rodiny mají mnoho dětí. Domorodému novorozenci stát připisuje pevnou částku z obchodu s ropou. Do 18. narozenin se na účtech dětí nashromáždí v průměru asi 100 000 dolarů. Podle posledního sčítání lidu žije v Dubaji více než 3,5 milionu obyvatel. Pokud si myslíte, že většina z nich jsou Arabové, mýlíte se. Asi 85% obyvatelstva tvoří lidé, kteří pocházejí z jiných zemí. Možná vás to překvapí, ale podle OSN jsou to právě Arabské Emiráty, které drží rekord v počtu migrantů. Přitom se nejedná o uprchlíky, ale o ekonomické migranty. Většina těchto lidí pochází z Indie, asi 900 tisíc je z Egypta a 800 tisíc z Pákistánu. Myslím, že mnozí z vás slyšeli o výhodách života v Arabských Emirátech. Všechny tyto výhody se vztahují pouze na původní obyvatelstvo, tedy Araby. Ti tvoří pouze 15% obyvatelstva. Na druhou stranu, proč by se měli dělit o veškeré bohatství své země s nově příchozími, kteří sami zajišťují plnohodnotný sektor služeb? Cizinci nemají občanství od narození, ale občanství je podmínkou pro získání dětského kapitálu. A zde nelze mluvit o porušování práv. Migranti dostávají za svou práci dobré peníze a získávají právo na vlastní podnikání. Zároveň se domorodci nemusí obtěžovat s rutinní prací a dostávají od státu prémie. Pravděpodobně jste už slyšeli, že v Dubaji se neplatí žádné daně. To však není tak docela pravda. Všechny fyzické osoby v Dubaji, stejně jako ve městech jiných zemí, platí daň z přidané hodnoty. Při koupi jakékoliv nemovitosti musíte zaplatit daň z převodu a registrační poplatek ve výši 4%. Darovací ani dědická daň zde neexistuje. Co se týče podnikání, Spojené arabské emiráty už dlouho lákají podnikatele na neexistenci korporátních daní. Nyní se však situace změnila. Od 1. června 2023 v Emirátech úřady zavedly korporátní daň 9% ze zisku. Tuto daň jsou povinny platit všechny společnosti působící v zemi. Takové rozhodnutí přijaly úřady z několika důvodů. Tím hlavním je samozřejmě snaha zvýšit příjmy země. Kromě toho může být absence daní vnímána jako příležitost využívat zemi jako offshore zónu, což negativně ovlivňuje pověst Emirátů. Dalším důvodem pro zavedení daní je snaha přiblížit svůj daňový systém mezinárodnímu. Takové rozhodnutí by nemělo mít zásadní vliv na přilákání investorů. Dubaj už dlouho udivuje turisty rozmanitou nabídkou zábavy, služeb a zboží. Další úžasnou atrakcí pro lidi, kteří mají peníze navíc, je bankomat, který nevydává peníze, ale zlaté pruty. Zlato je dnes stále jedním z nejstabilnějších drahých kovů, pokud jde o hodnotu. Doba, kdy lidé platili zlatem, je samozřejmě pryč, ale zlato si stále udržuje roli světového rezervního aktiva. Tento fakt dokazuje, že všechny významné světové banky drží ve svých rezervách významný podíl tohoto drahého kovu. V Dubaji najdete bankomaty prodávající zlaté pruty na mnoha místech. Zakoupit tento drahý kov není nijak složité. Stačí do bankomatu vložit kartu a postupovat podle pokynů. Mimochodem, zlato můžete koupit nejen ve velkých slitcích, ale také v malých kouscích o hmotnosti 1 gramu. Je třeba poznamenat, že nákup tohoto drahého kovu v Dubaji je velmi výhodný, protože Spojené arabské emiráty jsou zemí, kde cena zlata není regulována vládou. Jak jste si povšimli, názor, že Dubaj se stala bohatým městem jen díky ropě, je mylný. Samozřejmě, že tento přírodní zdroj pomohl vytvořit ekonomickou prosperitu, ale je třeba poznamenat, že místní úřady prokázaly inteligenci a racionalitu. Rozhodli se nezůstávat jen u těžby ropy a získané finance investovat jiným směrem. Ve stejném sousedním městě Abu Dhabi, které je hlavním městem Arabských Emirátů, je sice ropy mnohem více než v Dubaji, ale superpříjmem se pochlubit nemůže. A to proto, že hlavními zdroji zisku Dubaje jsou nyní cestovní ruch, nemovitosti, obchodní projekty a investice. Místní úřady zvolily správnou strategii, když k nastartování svého rozvoje využili ropu, protože přírodní zdroje dříve či později dojdou a status města bohatství je pro Dubaj již pevně a natrvalo zakotvený. Proto infrastruktura tohoto města nezná hranic.
Dubaj vypadá draze. Žijí zde bohatí šikové, po ulicích jezdí jeden sportovní vůz za druhým a v nákupních a zábavních centrech najdete vše, na co si vzpomenete. K tomu si připočtete malebnou krajinu Perského zálivu, bílý písek a toto místo by mělo být rájem a místním úřadům se to podařilo. Stojí za zmínku, že ropa dala pouze finanční start. Dnes černé zlato přináší do státní kasy asi 7% celkových příjmů. V ostatních Emirátech je to 25% a zbytek tvoří zisky z poskytování služeb a účasti na různých podnikatelských projektech. Málo kdo ví, že v Dubaji se nachází nejen nejvyšší budova světa, ale také nejdelší automatizované metro. To bylo otevřeno v roce 2009, má celkovou délku 90 km a skládá se z 49 stanic. Při projektování si vláda stanovila za cíl vytvořit co nejpohodlnější a nejmodernější zařízení. Nutno podotknout, že se jí to podařilo. Pojďme se dubajským metrem projet. Všechny vlaky jsou plně automatizované a každý se může kochat výhledem na město přes čelní sklo prvního vagonu. Všechna patra všech stanic jsou vybavena eskalátory a výtahy. Na nástupištích jsou instalovány přídavné dveře, které se otvírají synchronně s dveřmi vlaku a zabraňují tak pádu člověka pod koleje. Uvnitř všech stanic je udržována stálá teplota 20 stupňů. Šejkové nečekali na poslední kapku ropy, ale začali investovat petrodolary do rozvoje cestovního ruchu a Dubaj se stala turistickou mekou. Záměrem bylo vytvořit jedinečné seskupení pro nejbohatší zástupce světové elity. Dubaj byla koncipována jako město luxusu, kam měli přijíždět nejbohatší lidé planety a utrácet peníze za nabízené služby. Podle údajů zveřejněných dubajským ministerstvem hospodářství a cestovního ruchu přivítalo město v roce 2022 14,36 milionů hostů, což představuje 97% nárůst oproti 7 milionům turistů, kteří přijeli v roce 2021. Výdaje turistů v tomto městě dosáhly 35 miliard dolarů. Ještě nedávno bylo pití alkoholu v Emirátech trestným činem, což se od muslimské země dalo očekávat. Ale v roce 2020 vláda schválila příslušné změny a tento článek dekriminalizovala. Dubaj zrušila daň z prodeje alkoholu a zavedla bezplatné licence na prodej alkoholu. Turisté i místní obyvatelé nyní mohou pít v soukromí nebo na určených veřejných místech, což plní státní pokladnu dolary. Kromě toho se Dubaj hodlá stát předním globálním finančním a technologickým centrem, podobným Silicon Valley v Americe. A také jednou z oblastí, na kterou se zaměřuje, jsou kryptoměny. Mimochodem v roce 2022 vzrostl obchod s kryptoměnami v Arabských Emirátech o 500% na 25 miliard dolarů. Jak jste si všimli, Dubaj překonala všechny rekordy v rychlosti rozvoje. Z někdejší rybářské vesnice se stala bohatá metropole. Někteří odborníci se domnívají, že příběh úspěchu Dubaje bude velmi krátký. Toto město je někdy přirovnáváno k mýdlové bublině, která se velmi rychle nafoukne, ale také brzy praskne. Tyto argumenty mají samozřejmě své opodstatnění. Podle statistik dubajská ekonomika v roce 2023 stále rostla, ale mnohem pomaleji než na svém vrcholu. Postupné zpomalování by mohlo hrozit případným poklesem úrovně příjmů, ale opět se jedná pouze o prognózy. Navíc se jedná o názor mnohem menší části odborníků. Většina z nich se stále domnívá, že Dubaj bude ještě dlouho patřit k nejbohatším městům na světě. Známe jsou úvahy, že umělé ostrovy budou prázdné, ale v roce 2023 dosáhl počet transakcí na prodej domů v hodnotě 10 milionů dolarů rekordních 277 za celkem 5 miliard dolarů, což Emirátu umožnilo překonat v žebříčku nejaktivnějšího trhu s luxusním bydlením taková města jako je New York a Hongkong. Nejoblíbenější čtvrtí mezi bohatými kupci byl Palm Jumeirah. Oblíbenými byly také oblasti Emirates Hill a Jumeirah Bay Islands. Přičemž ceny domů v těchto třech oblastech byly až o 16% vyšší než před rokem. A na začátku roku 2023 Dubaj zahájila desetiletý ekonomický program v hodnotě necelých 9 miliard dolarů, což by mělo zdvojnásobit velikost městské ekonomiky a zařadit ji mezi tři nejrozvinutější na světě. Tím se Dubaj zařadí mezi přední světová centra finančních služeb a talentů vedle New Yorku
Londýna a dalších klíčových měst. A to je pro dnešek vše, přátelé. Dejte like, pokud vás video zaujalo, pište komentáře a brzy opět na viděnou.